Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Dneska bych vám rád ukázal balení digitálního fotoaparátu Sony Alpha 33. Pojďme se na to podívat. Tak, balení A33 obsahuje samozřejmě nabíječku se síťovým kabelem, samozřejmě akumulátor, má označení NP-F2TV50. Máme tady kabel na propojení s počítačem USBčkovej. Máme tady samozřejmě řemen na zavěšení fotoaparátu. Dále tady najdeme český návod. A samozřejmě také CDčko se softwarem. Tak, všechny asi bude zajímat, ale především A33. A33 je přístroj, který spadá do zcela nové kategorie, fotoaparátů, s kterou přišel Sony. Na první pohled vypadá totiž jako klasická zrcadlovka, ale není to klasická zrcadlovka. Výhodou tohoto foťáku je totiž to, že nemá sklopné zrcátko. Možná, že to bude vidět, když se na to podíváme při odsunutí objektivů. No, je to vidět špatně, ale aspoň trochu. Máme tady napevno umístěné zrcátko, které se nesklápí a které slouží pouze k tomu, aby odrazilo světlo na autofokusový senzor, který má 15 ostřicích bodů. Tohleto řešení je velmi výhodné právě kvůli automatickému ostření, které je možné používat i při natáčení Full HD videosekvencí. A to ostření funguje opravdu velmi spolehlivě a velmi rychle. Díky tomu, že vlastně průchod světla není optickou cestou, tak hledáček je elektronický, je velmi dobré kvality a pro všechny, kteří by chtěli výkonnější přístroj a přichází například z nějakého ultrazoomového fotoaparátu, tak to bude velmi, velmi příjemnou změnou. Díky této speciální konstrukci bylo možno dosáhnout dalších výhod, a to je například rychlého sériového snímání až 7 snímků za vteřinu, které se nastavuje v tomto režimu. Nevím, jestli to bude dobře vidět. Takže A33 je velmi rychlá, ať už při focení, tak při videu. Vidíte, že ovládací prvky jsou rozmístěné podobně, jako jsme byli zvyklí u zrcadlovek, takže s tím není problém. Navíc je tady vyklápěcí a otoční displej, což je taky velké plus. A kromě těchto technických zajímavostí nabízí A33 taky vynikající kvalitu obrazu i při vysokých citlivostech. Má několik skvělých funkcí, jako je například sweep panorama pro snímání panoramatických záběrů z ruky. Máme tady například skládání HDR fotografií, které funguje úplně skvěle. Takže pokud hledáte malý, rychlý a velmi výkonný přístroj, mohu A33 určitě doporučit. Na našich webových stránkách www.megapixel.cz samozřejmě najdete spoustu dalšího příslušenství, jako jsou objektivy, blesky, paměťové karty, pouzdra a podobně.